Tak vítám všechny, kdo se na tohle koukají. Právě vidíte jeviště, které právě herci opustili, protože jsme měli jednu z důležitých zkoušek na věc Makropulos, na hru od Karla Čapka, kterou Těšínské divadlo, konkrétně polská scéna, bude poprvé uvádět 9. března od 17.30, takže já, co by jako režisér, vás na tuto instalaci chci pozvat a říct, že se máte na co opravdu těšit, protože zapomeňte úplně na to, že věc Makropulos je klasika, povinná četba, že to je něco, co znáte ze školy. Zapomeňte na to, protože ta hra je opravdu jedna z nejlepších her 20. století. Minimálně nejlepších českých her 20. století. A mimo to je neskutečně aktuální a neskutečně zábavná, protože když to čtete nezaujatýma očima, zjistíte, že to je detektivka, zjistíte, že to je thriller, že to je sci-fi fantasy, že to je strašně napínavý drama, který má výborný groteskní jako vlastnosti. A už sám Karel Čapek napsal, že to je komedie. Ale často ta inscenační praxe u nás, tím, jak to známe už dlouho, to dělá jako vážnou záležitost a tomu se samozřejmě taky neubráníme. Ale já se spolu s herci snažím do toho dostat humor a zábavu a zároveň čerpáme z mnoha různých jako jiných žánrů a jeden z nich je třeba zombie horror. Nebo thriller. Je tam toho strašně moc a vůbec vás nenapadne, že toto je jako nějaká povinná četba, protože ten text je zkrátka super, super. A ti z vás, kteří tu hru neznají nebo o něj nikdy neslyšeli, tak to prostě musíte vidět, protože je škoda přijít o takovou dobře napsanou, inteligentní a osobitou hru. A já doufám, jako režisér, že to Čapkovi, to, jak to napsal, nepokazím. A že jenom zdůrazním všechno to latentní, co v něm je, všechno to dobré, co v něm je, tak, aby z toho vznikla fakt inscenace, na kterou budete rádi chodit a na které se pobavíte. A dej pán Bůh, že i zamyslíte. Takže přijďte. Těším se na vás a určitě se na vás těší i herci. Tak na viděnou.